Krásný dobrý večer, přátelé, je tady neděle, 21. hodina a to znamená stream s hostem. A já tady vítám našeho dnešního hosta, pana poslance Patrika Nachera. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Vidím, že jste dneska v takové neformální kamizolce, že? Jdete od někud ze sportu, předpokládám. Ne, ale tak tady se chci cítit tak jako uvolněně. No, jasně. A v tom obleku jsem celý týden, tak je neděle. Tak... Že vás takového neznám, prosím. Jo, ne, tak pro mě to tak jako příjemnější. A to je nějaká luxusní značka, ne? Ne, naopak, to je taková mikina obyčejná, kterou mám rád a dokonce, navenek, a to diváci ani nevidí, já jsem takový fairway, poctivě přiznám, že jsem objevil, když jsem se to oblíkal, že mám vzadu dírku, ale není vidět, vy nevidíte. Ježiš, no. To nesmíte bát na detaily. No, v Praze se dnes demonstrovalo, pane poslanče, a měl jsem pocit, já jsem měl možnost pozorovat ten průvod, který šel po magistrále tady z oken. XTV a přišlo mi to celkem masivní, neboli po magistrále podle mého odhadu prošly desítky tisíc lidí, protože to šel dáv jako docela dlouhou dobu, tak o čem to svědčí? Tak svědčí to o několika věcech. Za prvé, že je dobře, že lidé dávají najevo svůj nesouhlas, protože neplatí ta teze, že by to měli dělat jenom jednou za 4 roky ve volbách. Druhá teze, že když to srovnáte s demonstracemi z jiných zemí, tak u nás je to velmi míru milovné. A já jsem za to rád, zaplať pánbu. A to jak na východ od nás, tak i na západ. Francie, Německo, Holandsko, Dánsko, podívejte se, jaký jsou tam demonstrace. Jak se útočí na policisty, zapalují se auta, ničí se majetek. To přece tady nikdo nechce. A to si myslím, že to je druhý moment, který já bych chtěl jakoby podtrhnout. A přesto všechno se najdou politici, ale i novináři, kteří by o tom měli informovat nezaujatě, kteří i přesto každou protivládní demonstraci nějakým způsobem onálepkují nebo odehonestují. A to nemusím se vším souhlasit, co tam zazní. Ale prostě tohleto já považuji, že to je přes čáru, za mě to je naprostý nepochopení jako novinářské práce, je to hrubě nefér. Jednou jim vadí, že, a dělají si stranu, že ti lidi nemají zuby, jako že se nestarají o svůj chrup a podobně. Dneska jsem našel fotku, dal jsem to hned na Twitter, rozpoložila se tam debata, protože u té fotky, buď na Seznamu nebo na Novinkách, teď nevím, tak tam bylo napsané demonstranti proti bídě se zlatými prsteny. A ty tam byly prostě fotky tří dám, starších takových paní, které měly ale snubní prstýnky. To prostě to už jako, to mě připadá úplně neuvěřitelný. Jo. Takže jako jednou se hodnotí, jakou má bundu Babiš, potom v čem přijel Jindřich Reichl na setkání s občany a teď se bude hodnotit, že ti lidé se budou bát v zásadě, aby nedostali nějakou nálepku, jít v čemkoliv. Protože kdyby šli v něčem, co vypadá chudě, tak se stanou středem posměšku. Správně, jsem dal z té prstýnek, jinak bych taky tady, jo, do vás šel. No, když naopak budou mít něco dobrýho, co by jim slušelo, nebo něco drahýho, tak se zase dostanou do konfliktu s těmi novináři. Když mají to jako, si mají sundat jako prstýnek snubní, aby je náhodou nikdo s tím nevyfotil, to prostě nemůže demonstrovat někdo. I třeba někdo, kdo je dobře situovaný. Přece jakoby právo nesouhlasit s touhle vládou má i střední vrstva, i bohatší lidi, i chudší. Já mám celou řadu známých, kteří jsou hrozně zklamáni z této vlády pětikoalice, majitelé restaurací, kteří ji museli zavřít třeba. To prostě, to přece neznamená, že to jsou ty nejchudší. Takže jako já, když půjdu na demonstraci proti této vládě, tak si dám pryč prstýnky, dám si pryč všechno, aby náhodou mě někdo nefotil a já jsem zase nebyl popotahovaný na sociálních sítích. Mně to prostě přijde šílený. Že mě to nedošlo, šílený. Proč máte tu díru na té mikině? No, vidíte, já bych tam abyste nevypadal moc. No, abych nevypadal moc bohatě. Jako. No, ale bez legrace, kam to ještě může jít? Máte pocit, že třeba se může u nás stát něco, kdyby to překročilo jakousi hranu a třeba se tady zapalovaly auta na ulicích nebo něco? No, tvrdím, že v momentě, kdy ten mainstream
ty vládní politici, ty novináři z toho mainstreamu nepřestanou každou takovou demonstraci nálepkovat, a přitom ty demonstrace, jak říkám, jsou bezkonfliktní, žádný konflikt, žádný napadání, žádný mlácení, žádný házení molotovových koktejlů, tak se obávám, že tím lidem prostě dojde trpělivost, protože tohle je taková neúcta. Zeptám se ještě jinak. Co by se dělo, jaký by byly komentáře, kdyby to vypadalo jako ve Francii? Když někomu vadí snubní prsty, rozumíte, jakoby, o co tady jde? Někdo má vlajku, u toho je vyfocený snubní prstýnek, já vám to i pošlu, můžeme se tady jakoby promítnout tu fotku a chytne to takovýhle popisek. Jo? Demonstranti na Václaváku proti bídě se zlatými prsteny. Jo? Něco takového. Co by se asi dělo, kdyby tady byly opravdu, kdyby to mělo opravdu tu rovinu těch demonstrací na západ od našich hranic? Já si to nepřeju, ale tím, že budu ty lidi furt jako napadat, urážet, přezírat, a jak říkám, nemusím se vším souhlasit, ale to prostě to není možný. A jenom připomenu, že se to týká, kdyby to takhle bylo vždycky, tak by to bylo takový to švejkování, tak bychom si na to zvykli. Ale ono je tohleto teprve od parlamentních voleb. Protože dokud tady byla vláda hnutí ANO, tak se demonstrovat mělo, mohlo, všichni jim tleskali, dělali se přímý přenosy a podobně. A nikdo nesledoval, kdo tam v čem přijel, jak byl oblečený, jestli měl prstýnky, jestli měl zuby a podobně. To se datuje od parlamentních voleb. Jinými slovy, to přece všichni cítí i ty, kteří přejí pěti koalici, že to je hrubě nefér, je to ten můj oblíbený dvojí metr. Když to byla demonstrace proti předchozí vládě, tak to bylo super. Když je to proti této vládě, tak já jsem tady dal. Takovou i do médií, takovou, já jsem mluvil, že jsem toho plnej, jo, ale já jsem dal takovej, mám pocit, že to bylo u Česmíra Strakatýho a pak jsem to řekl ještě někde, jsem říkal, řekněte mi, kdo tady má pořádat demonstraci, abyste to prostě vzali normálně v potaz, že to patří k demokracii a nechytli tam žádnou nálepku, dehonestaci, urážky. Kdo? Tak mi odpověděli, odboráři, anebo vy jako opozice. No, tak to byla odborářská demonstrace před úřadem vlády, tam byl pozvaný i Andrej Babiš a řešila se co? Řešila se jeho bunda za 120 tisíc, jo, údajně. Tak to hlupáci řešili bundu. Ale zabralo to mediální prostor. Zase, pak se člověk, když to chce, jakoby, tak se zase začne jakoby bránit. Už ten obsah jde bokem a začne řešit jako tu bundu. Zároveň tady máme druhý dvojí metr. Mluví se tady o boji proti dezinformacím. Tam někdo vypustil, že to stálo 120-130 tisíc, dal tam nějakou fotku. Co ta demonstrace? Ne, ta bunda. Jo, ta bunda. Jo. A nakonec Andrej Babiš řekl, že to stálo 35 tisíc, že jí dostal darem, že jí má před 6 lety a tak dále. Nemusel by to vůbec vysvětlovat. To je zadarmo. Ale je to drahý samozřejmě pro drtivou většinu těch lidí. Ale co, když tam, já jsem psal právě jako na Twitteru, když tam půjde v nějaký, teďka nechci dávat nějakou značku, ale v nějaký levnější bundě, tak zase dostane nálepku, že se chce uměle přiblížit těm lidem. No ne, ale mě prostě proč? Proč ty lidi nerespektují, že tady je někdo, kdo nesouhlasí s touhle vládou, že má právo demonstrovat? Já když jsem byl v televizi a bylo to o demonstracích milionů chvilek, tak jsem vždycky začal větou. Respektuju demonstrace, patří to k demokracii, může mi to být nepříjemný, ale respektuju, že tam ty lidi jsou a jediné, co si přeju, aby to bylo bez násilí, aby to nebyl žádný konflikt tam, což se vždycky stalo. A pak už jsem začal polemizovat s tím obsahem třeba, ale ne, že jako teď se řeší, kdo tam chodí, jak tam chodí, jak je oblečený, co a tak dále, a tak dále. Mně je z toho hrozně smutno, rozumíte mi, protože u nás to máme takovou kliku, že žijeme v zemi, že opravdu tyhle ty manifestace, demonstrace jsou fakt poklidný. Všem doporučuji, podívejte se, jak je to v zahraničí. Já doufám, že tam do toho nespadneme, ale tím, že budeme ty lidi furt urážet, tak se k tomu blížíme. Tak první otázka nám vzala 4 hodiny. Ano. Ale ne, to ne, je tak, v pohodě. Mě to fakt jako rozčiluje. Já to vidím. A já vám tam ukážu tu fotku. Jako, ale já vám to věřím. Jo? To je, co tam je napsané tady? Demonstrace proti bídě se zlatými prsteny. A teď mi ukažte jeden, jako to myslel třeba tohle? To já prostě, vím, to, jasný.
To já vám taky umím. Budeme si ukazovat fotky? Ne, tak... Třeba, co, já, dívejte se, co jsem měl dneska k obědu. Ne, to je blbost. Ale ukážu vám schválně, co jsem já dneska objevil za fotku. To je taky zajímavý. Advokáta pro ruský aktivista, no, zase popisek. Reichl, pan, ten pan Reichl Jindřich, jo, na aktuálně.cz, advokát a ruský... Pro ruský aktivista. Advokát a pro ruský aktivista, no. Já mám potíže se čtením. No, takže ty jakoby zase... Ale... A teď si vemte, kdyby takovouhle popisek měl vládní politik, tak řeknete, tak se řekne, šíříte dezinformace, jo, šíříte dezinformace. Tady, protože to je ta dezinformace správným směrem, tak to takhle být může. No já bych vám klidně mohl zase ukázat fotky ze včerejšího derby třeba, kdyby vás to zajímalo. V jakém sportu? Ve fotbale. Ve fotbale bylo. Mm-hmm. Vidím, jak se toho plne a to všechno můžeme, pane poslanče, probrat. Já budu rád. Musím říct na úvod. Tak musím říct na úvod, že já pravidelně sleduju na YouTube ten váš pořad, dvojí metr Patrika Nachera. A musím říct, že je to, že často tam vystihnete, až mě to kolikrát mrzí, říkal jsem si kolikrát, ukradnu si něco z toho na stream, doporučuji to teda tady našim divákům, kdo to nezná, protože vy jdete jak tam tady po těch věcech. Ale řekněte mi, je třeba toto, co jste tady pojmenoval, že média... Vy jste říkal mainstreamový média, já myslím, že to je trošku složitější, ale různě pojmenovávají ty věci. Je to dvojmetr? Je to potrava tam pro ten váš dvojmetr na YouTube? No určitě. No. Já jsem úplně prapůvodně myslel, že natočím 10, maximálně 20 dílů a pak vymyslím něco jiného, protože to prostě jakoby není možné naplnit. A já se přiznám, že já to točím vždycky v pondělí, už mám napsaný scénář, všechno to píšu sám, na zítřek a už ho mám tak plný, že jsem ho musel přehodit na další pondělí. A třeba tahle ta fotka z téhle demonstrace, tam je přesně typický příklad toho dvojího metru. Jestli si lidé dovedou představit, že by podobná fotka s podobným popisem byla z demonstrace Milionu chvilek. A si každý jako odpoví sám, za mě ne. A tenhle ten dvojí metr je prostě všudy přítomný. Takže zítra už budu točit 67. díl a jak říkám, mám ho tolik, že to už musím přerozdělovat jako na další pondělí. Lidi mi píšou, že to je hrozně dlouhý, protože to mám 30 minut, já to seškrtávám, je to furt dlouhý, nedostanu to prostě pod 25, už nevím, jak to mám udělat ze stručnějlejc, ještě víc, takže jsem toho jakoby plnej. Ale přitom se to snažím skutečně dělat jako kultivovaně, neurážet, sám nenaplňovat ten dvojí metr, ale tohohle z toho si fakt jako nelze nevšimnout. No když potřeba byste vyprávěl, tak klesnete hlasem. Já jsem chtěl dát ten odkaz tady, jo, do toho, na ten dvoják. Na ten dvojí metr. Na ten dvojí metr. No, tak já můžu pokračovat v tom případě, když už jsme u těch demonstrací, tak jeden z prvních takových dvojích metrů. Chcete to tam, byl, ne? Aby to lidi viděli. Jo, tak to budu, tak to jste hodné, to děkuji. Že jeden z takových prvních dvojích metrů byly ty Šibenice. Protože ty Šibenice byly už za předchozí vlády. Vím, že ty tenkrát opoziční politici to odsoudili, respektive spíš promlčeli, ale nespustil se takový bengál, jako když byly ty Šibenice teď. V zásadě ta reakce byla něco ve smyslu, kdo se je vítr, sklízí bouři. Jo, no, to znamená, že to nebylo takový, to je to super, to já jsem, to bych neřekl, jo, nikdy. Ale že by tam bylo jako odsouzení, že to nepatří na náměstí, ne. Jo, bylo to takový to vždycky, jako, není to asi vhodný, ale, jo, jakoby politika, hnutí, ano, to provokuje, takhle, jo. Ale jakmile byly Šibenice po volbách, tak najednou to strašný, neuvěřitelný, pojďme změnit zákon, tohle a tak dále. Takže já říkám, za mě, Šibenice na náměstí nepatří a je mi jedno proti kterýkoliv vládě. A to je ten podstatný rozdíl, že mě to bude, rozumíte, já to budu kritizovat, i kdyby byl koaliční nebo opoziční politik. A ten dvojí metr je v tom, že když je to proti těm mým soupeřům, tak to jako promlčím, a když je to proti těm mým sympatizantům, kterým fandím,
a to o tom mainstreamu, no tak to, tak to řeším jako hlavní problém. A takovýhle situací, to může obstrukce v poslanecké sněmovně, přístup ke komunikaci vlády ve vztahu k tématům, sestavování rozpočtu. To máte prostě jeden takovýhle dvojí metr jakoby za druhým. To jsou dvojáky všechno. A tak máme tady hodně dotazů, tak zkusíme. Andrea Matisková třeba, jo? Dobrý večer mistrovi. Ne, mistrovi i Patriku Nacherovi. Takže jo, takhle. Jako vy, dobrý jako večer mistrovi i panu Nacherovi. Pardon, škoda, sleduji ho a musím říct, že je jeden z mála politiků s charakterem a sebereflexí. A to už se dnes nevidí, tak to je taková bez dotazů. A vidíte mimochodem, jak je čeština hezká, že kdyby tam nebylo to i, tak by to bylo na mě. Dobrý večer mistrovi Patriku Nacherovi. To i, jak je důležitý. Jak ale je důležitý. Ono tam je. Je i tam je, malinký tam je. I tam je, no. Zdravím Dezoláty, doufám, že Patrik Nacher sjede Jílkovou ze čtvrtka v ČT, jak se navážela do Schillerové, i když nebyla S přítomna. Jílková svojí podporou pěti demolice už je out of fashion, bych řekl. Out ale tady of order. A to já nevím, co bylo Jílková. Taky jsem neviděl. Máte slovo. Takže necháme ležet. Tak když tak, ať mi Zdeněk... Hele, já si musím brát brýle normálně i na tohle čtení. Já vám to přečtu, buďte v klidu, anebo vám to můžu zvětšit. Ne, dobrý, Zdeněk, se... jo, teď už to vidím. Zdeněk Fi? F-I. Taky jsem mi to mohl poslat, jakoby co tam zaznělo, já to když tak najdu v monitoringu, co tam zaznělo, protože je nějaký pravidlo, že se nemluví o těch, kteří nejsou jakoby přítomní. No. Toto už je brajlovo písmo skoro. Tak a malý příspěvek na Xaver jede, doufám, že dojedete i do Ostravy, píše Andrea, určitě paní Andreo. Dobrý večer všem sledujícím, píše Petr Thielmann, zdravím pana Xavera i pana Nachera. Jste, pane Nacher, jeden z mála nejsolidnějších politiků v tomto našem absurdistánu. Děkuji. A teď Zdeněk tady píše, zdravím a dotaz na spolupráci s pro. Hledat tak sparring partnera. A když s otazníkem, a když vidím v TV vašeho kolegu Juchelku, říkám si, on té pěti demoleze do pozadí. No, tady musím říct jednu věc. Ta strategie musí být jiná. To nemůže být koalice ANO pro ANO kdokoliv jiný. ANO z těch posledních průzkumů má přes 30%, já to nepřeceňuju, aby nikdo neřekl. A když bude někdy klesat, tak budu říkat, že to nepodceňuju zase. Já to nepřeceňuju, ale jestli má pro nebo jakákoliv jiná dneska neparlamentní, mimo parlamentní strana uspět, tak se musí oni spojit navzájem. Oni se musí spojit navzájem, vlastně udělat to, co udělala pětikoalice. Pětikoalice úplně vyluxovala ten svůj voličský potenciál tím, že vlastně pět subjektů se spojilo do dvou koalic. Tudíž jim nepropadl ani myš. Zatímco ty, kteří nejsou možná nebo zřejmě příznivci pětikoaliční vlády, tak jsou rozparcelovaný prostě té fragmentace na několik jakoby subjektů, nepřešli přes 5% a propadlo 1 100 000 hlasů. To znamená, tam je potřeba, aby oni se spojili, aby nepropadly ty hlasy a skutečně potom v parlamentu byli zástupci těch lidí. Ne vlastně zástupci lidí jenom nad 5% a ty pod 5% si to rozdělili ty, co tam projdou. To je jedna poznámka. Pokud jde o tu druhou, že můj kolega Aleš Juchelka, kterého si nesmírně vážím, že někomu leze do pozadí, neleze. Já ho znám, on stejně podobně jako já taky vystupuji, my jsme prostě slušní. No, jako on je dobrý věnovač. Slušní politici a to, že s někým nesouhlasím, můžu to dát slušnou formou, kultivovanou formou a někdy prostě, a takhle by měla být správná opozice, někdy i třeba v nějaký věci dám souhlas, někdy je to prostě v pořádku. Já jsem třeba rád, že aspoň v něčem koalice třeba, abych jí mohl na něčem pochválit, že komunikuje, že třeba spolu řešíme exekuce, že budeme, doufám, spolu řešit hromadný žaloby, že budeme řešit milostivý podzim, jak jsem řekl spolu, a já tam měl k tomu nějaké tři podněty a oni slíbili, že mě vyslechnou. No tak přece ta opozice má být konstruktivní, budeme kritizovat, co dělají špatně, a to děláme.
v parlamentu, já to dělám v tom svém dvojmetru, všude tweetuju a tak dále. Ale když s něčím souhlasím, tak to řeknu. To prostě nemáme destruktivní opozici, že všechno je špatně. A ten Aleš Juchelka tohle to dělá v té sociální oblasti, myslím si, že hájí tu politiku velmi, velmi dobře a prostě někdy to může působit na diváky, že není jakoby příliš dryáčínský, to já taky nejsem, já si myslím, že to je v pořádku, jo, to jakoby není volezení, to si myslím, že je v pořádku, opravdu není cílem toho koaličního politika zadupat 3 metry do země, jo, to si myslím, že ne. Tak pan Camper je tady, Cimpr Camprovi, jo, zdravím Xavera i pana Nachera, omlouvám se, že dnes nemohu sledovat, jede se MotoGP, no to je teda důvod, a proto se dostavím později, PS, paní Cimpr Camprova, je online z vedlejší cimry, mi to komentuje, ne? Vtipný. Aha. To je, a tam jsou nějaký další dotazy, nebo to je co? Jsou, ale já musím dát přednost těm donatovaným, takže vydržte. Michal a Pavlína s 2 kilem díky. Tak Krokodil píše tady, jo, už 36 měsíců je členem. Hrajete výborně na bicí. Tak já bych řekl, no, že hrajete na bicí, ne? Stačí. Jo, výborně ne. Fakt. Dá se vás někde poslechnout na život díky oběma? Ne. Hele, já zatím si jako hraju pro sebe, trénuju, nemám učitele, občas jsem za někým chodil, takže to jedu tak nějak intuitivně, takže cítím, že za poslední rok jsem se moc jako nezlepšil, takže určitě bych neřekl, že výborně. Já si myslím, že jako hraju, i to hraju. Je jakoby s velkým... Jako dechovku byste dal, ne? Ty základní věci. Ne, tak základní rytmy samozřejmě mám, ale já jakoby ty breaky, ty různý jakoby rychlejší dvou údery, levou nohu nemám vůbec, jo, jedu jenom pravou, jo. Jako, no to je jedno, jestli pán hraje na bicí, tak bude vědět. Prostě... Ale někteří bubeníci mají 2 kopáky. No, a já jdu na jeden kopák. A jatku. Na hi-hatku. Hi-hatku. Ale ne, musím víc trénovat a musím trénovat pod nějakým zdatným, jak se říká, trenérem, jo, ošetřovatelem, protože, aby to mělo nějaký jako progres. A proč nehrajete v nějaké kapele, když vždyť praxe je košatý strom? To je ta otázka, jestli teďka jako bubnuju na té úrovni, abych mohl hrát v kapele, to nevím. Jako... No tak nacvičíme, ten vůz ušel a budeme slavní. Tak, Milan Steinbricker s 2 kilem, skvělý host, díky. Jo, takhle. Martin Martins, co říkáte na účast prezidenta Pavla na Zlatém Slavíku? No ale to myslím nebyl Zlatý Slavík. Ne, on byl včera na nějakém předávání cen. Nějaký anděl, nebo anděl. Ne, to samý ne, skoro. Zase, no, hele, nebudu provokovat, ale dovedu si představit, že by tam byl jiný politik, tak by řekli, že se to politizuje. Že tam je Petr Pavel, tak je to super a všichni jsou z toho nadšený, ale nebudu za každou cenu strkat ten 2 metr, jenom vždycky jako vizualizujte, že by tam byl svýho času třeba Václav Klaus, jo, nebo Miloš Zeman, tak nevím, co by na to říkali a co by se psalo potom. Jako jo, ale dobrý, hele, je čerstvé, je novej, dejme tomu šanci, ale jako říkám, radši to polknu zase, abych neotravoval s tím 2 metrem úplně u všeho. Máme tady odsávání nový, takže kdybyste chtěl, tak si klidně zapálím. Jo, doutník bych si dal, to je moje jediná neřez, doutník. Ne, nemáte, já nebudu tady při natáčení, doutník mi přijde takový. Jo, takže nemám si zapálit já. Jo, vy si zapalte, ale já si dám doutník třeba potom. Já jsem si říkal, že kvůli tomu kouři jste si vzal i tu starší mikinu, aby vám to nesmrdělo, tak Marek Petčenka píše pro odlehčení, Xaver, hoďte po panu Nacherovi papíry s otázkami, ať je sranda. Pane Nachere, všiml jsem si hejtu na Twitteru, jak je snášíte. Tak prvně ty papíry. A ty papíry, to je narázka na Jakuba Železného. Později se to osvětlilo, že podsuchaný nervy nějaký. Jo, no. Ale jo, tak to byla dobrá situace. Já jsem to mám pocit už někde vysvětloval, že on už byl nějaký nervózní předtím, protože mu oni právě ty papíry nepřinesli včas. A já jsem mu dorazil pár vteřin předtím, než se v 10 hodin rozeběhly ty kamery, když on vlastně nechtěl, abych já měl mobil před sebou. Ale já ho měl normálně na letadlo, tak jak se má. A on řekl, aby ho tam vůbec neměl. Ale já tam měl nějaký grafy, tabulky, já s ním pracuju, jako jsem teďka ukazoval vám tady, že o tu fotku. A vím, že prostě den předtím tam měl primátor, tehdejší Zdeněk Hřib, tablet.
vždycky chodí do televize s tabletem, takže tam může mít jeden tablet, protože by tam nemohl já mít mobil. No a tím vznikla konfliktní situace, která vlastně skončila tou 10. hodinou, spustilo se to, takže tam už byla taková atmosféra a to už byl jenom výsledek. No. Rok jsem k němu nechodil do Událostí komentářů, to byla docela zajímavá situace a po roce teďka, nedávno, nevím kdy, 3 týdny, jsem tam byl a když mě jako potvrzoval od nás kolega z tiskovýho, že teda k tomu, ani nevím, co to bylo za téma, nějaký ekonomický, tam půjdu já, tak mu 3x řekli, ale moderuje to Jakub Železný. Jo, to je v pohodě. A teď už to bylo v pohodě, no, tak to byla taková... No a ty hejty na streamu? Hele, hejty na... Tak není to příjemný. Na Twitteru. Na Twitteru. No, není to příjemný, to se přiznám. Není to příjemný, prostě mě to vadí, protože si troufám říct, jakože si to nezasloužím, že nejsem agresivní, nejsem vulgární, popisuju ty věci. Konec konců oni, co už dneska, kdy já jsem komentoval tu fotku s těma prstenama, že jo. Je to nepříjemný. Dvojnásob toho, že vlastně to dělají často lidi, když se to dělají anonymní, nějaký trolové nebo trotlové dokonce, tak je to jedno, ale že to dělají často lidi právě z toho Twitteru, kteří sami sebe definují, že jsou jakoby těmi vzdělanějšími, těmi slušnějšími, jo? Těmi lepšími. Tak si pak říkám, Hergo, ale jak pak bude teda, jak by se měli vyjadřovat ti horší, ti méně vzdělaní, když to dělají. No je to tak, že jako příjemný to není. Já se přiznám, že se to snažím nějakým způsobem jakoby mírnit tím, že když dám jakoby politický nějaký tweet, třeba tu fotku, ono to politický tweet, prostě fotka, to, že mi vadí, že novináři popisují pod fotku zlatý prsteny, jo, jakoby, tak to potom jakoby relativizuju, změkču tím, že tam dám to moje téma ochrany spotřebitele, spotřebitelské okno to nazývám a tam mám nějaký užitečný informace pro lidi, jakkoliv i někdy tam se objevuje jakoby nějaký hejt, no, tak prostě bohužel ten politik se s tím musí naučit a smířit, ale je to nepříjemný. To Tibor jako... Galbička 249. To, co předvedla dnes ČT24 ve studiu ČT24 ve 14 hodin v reportáži o dnešní demonstraci na Václaváku je důkazem, že tuto televizi vede tandem absolutních diletantů zrušit koncesionářské poplatky a několik vykřičníků, píše pan Tibor. Já ani nevím, se přiznám, byl v partii dneska, tak já nevím, jak to televize popisovaly, zprávy jsem neviděl, takže nevím. Ale jako jestli to bylo na úrovni toho, jak jsem viděl popisky pod těma fotkama, tak jak já říkám, vracím se k tomu tématu, který mě na začátku jako rozvibrovalo, jo? A to jest, že u nás ty demonstrace jsou poklidný, jsou v pohodě a přesto schytávají takovýhle popisy, tak je to prostě, jakoby, že si nevážíme toho, jak vlastně dobře se tady z tohohle úhlu pohledu máme, jo? Že i ty nesouhlasné projevy mají nějakou kulturu. My furt chceme směřovat na západ, tak se podívejte, co se tam jako děje. Na západ, podívejte se do Ameriky, podívejte se do Austrálie, jak se tam demonstruje, jakým způsobem a tak dále. To znamená, nevím, jako tohle to je všechno medvědí služba, takže ať to dál takhle popisujou, nevím, co bylo v té televizi, ať dál jakoby dělají z těch lidí dezoláty, jo, to jsou všechno takový nácky. Cimírové. Cimírové, náckové někdy. Mimochodem se tím úplně vyprazňují ty termíny. Když pak někdo opravdu rasista, opravdu někdo nácek, a pak je nácek někdo, kdo jde na demonstraci, protože nesouhlasí, tak najednou máte vedle sebe nácka, skutečného nácka, který opravdu je rasista, a vedle sebe člověka, prostě, který jenom nesouhlasí s touhle vládou, a jde na demonstraci, jo, to prostě... Tak, pane poslanče, my pořád v té debatě narážíme na... No, tak ty lidi to píšou. Na média ze všech možných stran a shodou okolností zítra vlastně se spouští volba nového ředitele generální České televize, jo. Zítra v 16 hodin je uzávěrka přihlášek, ale to poběží. Moje zkušenost, mluvil jsem tady dlouze v pátek na streamu,
Newsroom České televize se naprosto vymysleli něco, nebudu to teď tady složitě. Máte pocit, já si přestávám myslet, že by ta televize mohla pokračovat dál tak, jak je teď. Co vy si o tom myslíte? Přivítal byste změnu, nebo myslíte, že by to mohlo zachovat ty obrysy současné? Tak teď je otázka, jestli já vůbec mám říkat, co si myslím, jste občan, aby pak někdo zase neřekl, že politici to ovlivňují a jsme zase u dvojího metru, že jo? Protože jsou tady politici, kteří by chtěli násilím obměnit tu radu změnou zákona. Tomu jsme snad zabránili. A když se člověk vyjádří k tomu, jak by si představil generálního ředitele, tak by hned zase něco chytil, ale minimálně aspoň na té obecné úrovni si troufám říct, že by to změnu chtělo. Už jenom v to, že vlastně ve všech jiných pozicích takovýhle výrazných, třeba jako je prezident nebo guvernér ČNB, tak to máte to omezený na dvě volební období. A pokud vím, tak Petr Dvořák tam je, ne? Dvě volební období. Ne, aby to prostě mělo nějaký jako nějakou dynamiku, jo? Jak to konání toho dotyčného manažera, toho člověka, tak té instituce, že vždycky jakoby ta nová krev tomu dá nějaký jakoby impuls. Jo? Takže z tohohle úhlu pohledu si myslím, že by to zasloužilo změnu. Radek Navrátil a píše, možná by bylo dobré vysvětlit, že je to heslo založené na Baťově citátu o mravní bídě. Prstýnky, zuby a podobně jsou manipulace. No. Mám to přečíst ještě jednou? No. Dobrý. Možná by bylo dobré vysvětlit. Na tom, no. Jako, ale co teďka? No, to asi psal k něčemu, co jsme říkali předtím, no. Tak rozumíte, já nevím. Taky jsem úplně, úplně bezradný. Nevím, neznám ten Baťův citát, tenhle, ale mě no, tam... On, ten Baťův citát je slavný o mravní bídě, že jo, když je... No, však víte. No, můžeme to najít někde, ale... Nechci to komolit, Baťa, mravní. Měl jste někdy lepší sekretářku, pane poslanče? Ne, dobrý, ale píšte pomalu, takže jako... Příčinou krize, už to tady vidíte. Příčinou krize je morální bída. Příčinou, to bývá prezentováno vždycky tak, ten citát, že on říká, že příčinou každé krize je morální bída. Jo, tak, ale nebudem točit celý, ne, jenom... Tak vy jste mluvil o krizi, že byla demonstrace proti bídě, tak mu dáme za pravdu a jdeme na další dotaz. Jo, takhle, jako, jo, teď už to chápu, jako, že to je míněno jakoby i morální bída, nikoliv, jakoby, že vlastně ty mainstreamoví novináři z toho udělají, že lidé demonstrují proti bídě jako takové a tudíž si nemůžou dovolit chodit na demonstrace ve značkovém svetru nebo s prstýnkem. To jste řekl moc hezky. Zuzana Veselá s Kylem píše, zlato bývá taky rodinné nebo nastřádané za celý život. Reaguje na ty prsteny. Ne, tak už jenom to, že vlastně, já se omlouvám všem, jo, že jsem to tady takhle tímhle s tím jako kontaminoval, jo, ale to, že už vlastně, tak my jsme na to vlastně skočili. Teď si tak jako uvědomuju. Jo? To, že oni to tak vlastně takhle popisujou a já to komentuju a pak jsem toho plnej, že ta moje odpověď zabrala 10 minut, tak vlastně jim na tohle z toho skáčeme. Jo? Takže, ale nevím, co s tím, protože zase, když na to neupozorníme, tak necháme tyhle ty věci jakoby plynout éterem, že je prostě normální jakoby něco takového kritizovat. Jo? Já nevím, kde je ta vyvážená pozice, to promlčet a nechat to být a pak vám příště vyčtou, že máte mikinu, jakoukoliv, a nebo jestli to komentovat, ale jak, aby vlastně my jsme sami tím nenaskakovali na to, že oni chtějí, aby jsme se bavili o tom, jestli člověk má mít prsteny a odkud je vzal, ale neřešíme ten obsah těch setkání. Jdeme dál, Radim Nezval, pane Nachere, kdy prosadíte, tady píš, jak si prosadíte, váš návrh zákona o daňových změnách životního pojištění, co si myslíte o zrušení státní podpory na stavební spoření? No, to je dobrý dotaz, děkuju za něj. Já se o to znovu pokusím pro diváky vysvětlení. Jde mi o to, že investice do investičního životního pojištění se dají odečíst z daní. A
A já říkám, že produkt, který je předmětem mnoha soudních sporů a je velmi kontroverzní, těm lidem nepřináší za mě žádnou přidanou hodnotu. Je takové to instantní, jako když si dáte instantní kafe, všechno v jednom. Investice, spoření, pojištění, takže člověk má vlastně pocit, že už pak nic nepotřebuje, jo? A taky to přesně tak chutná jako instantní kafe za mě. Tak by neměl mít tu podporu toho státu, těch daňových poplatníků. Na rozdíl třeba od stavebního spoření, kde mě vadí to, co ta vláda navrhuje, to, co chce, to znamená úplně to zrušit pro ty stávající, to dát na polovinu, z 2000 na 1000 maximální podpory a pro ty nové to úplně zrušit. Ano, pojďme ho modernizovat, ten produkt, protože on vznikl přesně před 30 lety a dneska je úplně jiná doba. OK. Ale ten systém je v pořádku, že to ty lidi učí si odkládat, že pak si můžou z toho systému půjčovat, ale že si můžou půjčovat jenom tolik, kolik ostatní do toho nastřádají. To stavební spoření je takový mechanismus uzavřený, to není jako v bankách, kde vlastně vznikají virtuální peníze. Tady se nedá půjčit nic víc, než to, co ostatní střadatelé tam dají. To znamená, má to několik prvků, neušetří se navíc, protože ti lidé samozřejmě to, co tam nastřádají a pak použijí na to bydlení, tak to vlastně zase pustí do toho systému, takže ta koruna od státu se vrátí tomu státu na DPH dalších ve třech, ve čtyřech korunách. Pojďme modernizovat, pojďme třeba říct, že ten státní příspěvek bude třeba dokonce i větší, ale pro ty, kteří to opravdu použijou na tu rekonstrukci, na tu výstavbu, ty jsou stavební spoření, ne jako druh spoření. To jsem pro, ale úplně říct, potřebujeme ušetřit, tak to škrtneme i přesto, že to je nepřímá retroaktivita, s tím nesouhlasím. A tady mi vidět krásný paradox. IŽP je kontroverzní produkt a s tím ta vláda nechce dělat nic. A stavební spoření je produkt, který funguje, nedá se obejít, protože to je národní číslo. Tam to nemůžete mít dvakrát, třikrát. Jo, takže tam vlastně stát vidí do poslední koruny, komu to šlo. Nemůže to jako odčůrat a to se má jako měnit. Jo? Tady na tomhle krásně vidíte, že to, co by se mělo měnit, se nemění a to, co by se mělo třeba modernizovat, tak se ruší. Tak, Jiří Vašina píše, bunda má za 35 tisíc doma, topíme, novináři závidí. Taková notická jenom, jo, tady. A nebojte se, budou tady další dotazy, já už jich vidím hned několik. Tak. Teďka jdete zase nahoru zpátky, jo? Jo. A vy se v tom nevznáte, tam je těch otazů, tam teda no, nevyznám, protože jsem kvůli vám zvětšil ty písmena, máme, tak to, tak to máme takovýhle písmenka. Já už jsem si zvykl, já, když jedu tak v autě, já to zmenším, no. Takhle. Jo, OK. Jo, vidíte, a hned to bude lepší. A tam jich je hodně. Je jich tady hodně, ale znovu říkám, jo, tady pan Vladimír Šmidrkal píše, opět se ptám na to plácnutí. Víte co, ta Korejka, jak tam nějaký ten doktor byl s delegací, a plácnul po zadku nějakou tam paní botochranky v Koreji. Jo. No a? Pan doktor spadající pod paní Černochovou delegaci ministra dopravy v Jižní Koreji, jo? Ožralej obtěžoval jejich vojandu. Dnes jsem na iDnes zjistil, že byl unavený a jeho stáří to vylučuje. No, tak si plácnul, no tak co, no. No ne, tak tam je spíš zajímavý teďka, já to budu komentovat zejta v tom dvojmetru, že paní ministrině Černochová, jak se razantně popasovala s naším olympionikem Svobodou. No popasovala. No, jako si ho pozvala na kobereček, dala mu nějaký plakát nebo co. A je to pravda, myslíte, že před ní klečel? Žádal? Ne, to jsem já slyšel, to bude pomluva, ne? To mě přijde já jako jsem slyšel, že klečel a prosil o odpuštění. A na druhou stranu, tady tohleto jí nechává celkem klidný. Já fakt nevím, co v tom letadle proběhlo. Jo, prostě takže, se ožrali a plásnu, kašlem na to. Nebudu za každou cenu jakoby to kritizovat, abych zase neporušil něco jiného, o čem já roky také píšu, a to je politická hyperkorektnost. Jo, tak jako to, takže nevím, jak to tam proběhlo. A tím, že nevím, a jenom protože se mi to teďka hodí, tak to nebudu to, až se to nějak vyšetří. Každopádně je to mezinárodní jakoby ostuda, jo, to je, ale... Ale jaká ostuda? No tak píše se prý nějak o tom všude, nebo co, ale nemám tolik informací, abych to nějakým způsobem Ježiš, hodnotil. Ježišmere, no tak si dědek plácu. Anna Zezulová píše, dobrý večer, Patriku, jste můj stínový primátor, zdravím z Horních Počernic, Anita.
Tak zdravím do Horní Počernic. Nějaká faninka. Gabriela Severomoravská, fandím vám oběma, díky za vaši práci. Co říkáte na další drzost v podobě snížení daně z hazardu? Všem nám berou peníze a teď tohle. Proč? Se ptám. Jo, to je dobrý dotaz na vládu. Proto jsem říkal, teďka v médiích říkám, protože mi to přijde tak neuvěřitelný, že jestliže někdo v jedné chvíli vyhlásí změnu, návrh změn v DPH, v daních, že vodné, stočné, teplo, léky a tak dále, chce z té dolní 10% sazby dát nahoru a zároveň ve stejný okamžik jednu část těch loterií snížit ty daně, tak mi to přijde tak neuvěřitelný, že to ten dotyčný, kdo to jako sepsal, dal dohromady, nemyslí vážně a že ve skutečnosti nás jakoby tahá za nos v tom, že potom tam třeba ta loterie nebude, bude tam něco jiného a my vlastně všichni s úlevou řekneme, jo, aspoň že tam tohleto vypadlo, ty nejděsivější věci a vlastně z toho vznikne kompromis, kterým se dopředu počítá. Tím, že se jakoby vystřelí do médií až takhle neuvěřitelná věc, jo. Myslím si, že to je taktika, jo. Nevěřím, já už jsem v tomhle jako nihilista skoro, jo. Jako nevěřím, že by opakovaně jako z vlády unikaly ty informace, oni o tom nevěděli. Prostě takhle nás takhle všechny jako by tady vyděsej a pak v zásadě všichni si oddechnou, že to aspoň nějak dopadne. Ale teď si vemte, kdyby oni začali tím kompromisem, kterým to teďka skončí a oni by tím začali, tak by se dostali pod tlak, že by ty změny, které oni chtějí udělat, by neudělali. Jo. Takže tolik jako k té loterii, protože si myslím, že nikdo soudnej by to neřekl. Tak Vladimír, Vladimír ještě s Dvoukilem píše, zastala se ho podnikatelka toho, co plácal, jo? Která vlastní penzion v Krkonoších a malý pivovar, nevím proč, byla na palubě letadla a neletěl pan premiér, pro něj pan Nacher bude vůbec, bude určitě vědět něco více a neletěl pan premiér, nevíte. Tak jdeme dál, ale díky pane Šmídrkale. Lukáš Kozler s Voukilem, zdravím mistry slova, měl bych jednu otázku na odlehčení. Jak se vám Patriku líbilo derby pro kandidáty z řad ACS? Sparta. Mm-hmm. Říká, jo. To muselo být náročný. Váš dvojí metr je super, mohl byste přidat ještě... Jako čtu pomalu, jo? Mě to zaujalo. Jo, tak jdeme. Spartianské. Tak okay. Jak se vám líbilo derby? Jo, derby bylo... Pro kardiaky. To bylo to super, byl jsem tam se synem, který fandí Slavy. Jo, takhle. Jo, takže... takže jsme jako... Nevím, kde se stala chyba, kdyby se mě teda někdo ptal, že já jako Spartian odmala, tak syn Slavy fandí. Myslím si, že to byla krásná reklama na fotbal. Jo. 3-3, zvraty, penalta, úplně plný dům, nebo stadion, jako se říká plný dům. Krásná atmosféra. Občas teda musím říct, na to klukově 9 let, tak někdy mě trochu vadějí ty vulgární výrazy jakoby těch fanoušků. Nevím, můžou si odpustit to. Toto urážení Slávie, tady to ani nebudu říkat jak, to všichni vědí, to občas se to jako včera dost často jako tam řvalo na tom stadionu, to jsou všechno věci, které si myslím, že tam nepatří. Na rozdíl třeba od toho, že mě vůbec třeba nevadí nějaký jakoby světelný efekty, nějaký světlice a podobně, takže perfektní, za mě skvělé a skvělá věc, nakonec to dobře opadlo, myslím si, že ta remíza je nakonec jako férová, protože ta Sparta si myslím, že byla lepší, nezasloužila si prohrát. Takže se těším na finále poháru. Těším se na finále poháru. Ale to se bude hrát taky na Letný, ale to tentokrát bude ten stadion rozdělený na půlku. Protože to není jako domácí, ale je to jako neutrální půda. Pardon, rozdělený na půlku bude, jo? Jako fanouškovsky. Teďka jo. To bude domácí hosté a teď to budou jako... A bude zase hrát tady ACS? No, ACS, Sparta a SKS. A co je SKS? Slávie. Jo, takhle, takže to byla taková teď předehra jenom. Ne, to byla jako liga, to byl pohár. Ale oni pak v lize se setkají ještě jednou, takže já vám v tom nebudu dělat zmatek. Jedno. Jaroslav Janeček se ptá Patriku, co si myslíte, jak oni jdou Patriku, že? To je na vás, pane poslanče. Co si myslíte o straně pro?
Tak já přiznám se, znám jenom Jindřicha Rajchla, historicky ostatní neznám, takže nevím, jako, jaký jsou tam lidi, upřímně neznám moc program a vlastně čerpám jenom z těch veřejných výstupů, takže já neznám ten obsah té politiky ve vztahu k tomu, já nevím, k daním, k základním jakoby atributům, jak má fungovat stát a podobně. Takže na jedné straně jsem rád, že jsou tady lidé, kteří jsou jakoby aktivní, i přesto, že nejsou v parlamentu, protože o tom je ta občanská společnost. To nejsou jenom neziskové organizace. To je to, že ti lidé prostě jdou a vyjeví nějak názor a přitom to dělají formou, nebo měli by to dělat formou jakoby neurážení, ale dávání najevo svého názoru. Ale vnitřnosti, jakoby program, jací lidé tam kromě Jindřicha Rajchla jsou, to já fakt nevím. Tak tady divák Lazar. Zdravím, rád slyším, že vládní uskupení dělá něco správně, pokud jsem byl přesvědčen, doposud jsem byl přesvědčen, že tam sedí samý Depp, a blbe a tak dále. Jsem jen tam vzadu dva blb vedle sebe. No, tak to tak jen tak jako reaguje na to, co říkáte. No, ale to tak je, tak já zase přece nebudu kritizovat jakoby za každou cenu. Třeba pokračování Milostivého léta 2, tak jsme udělali společně s Markem Výborným a tak dále. Jo. Takže to já prostě tam, kde můžu, tak budu velmi rázný, razantní, tvrdý kritik. Mm-hmm. A když bude příležitost, tak ocením to, jako to určitě já nebudu ten, který bude za každou cenu od pondělí do neděle prostě kritizovat tu vládu i tam, kde to není zapotřebí. Mně se to prostě vadí principiálně, protože vždycky opozice říká, vláda všechno dělá blbě a vláda říká, my děláme všechno dobře. A to ty lidi prostě podle mě jakoby instinktivně štve, že to přece není možný, to přece není pravda, že to je 0-100, jo? To je ten černobílej pohled. A když se to vymění, tak je to zase opačně. Ne, není. Jenom tato vláda prostě vzbudila spoustu očekávání a vlastně to celé postavila na tom, že to je anti-Babiš. Takže se spojily prostě různorodé skupiny, které ale, když se pak jdete do těch vnitřností, tak ten program nemají prostě společný. Daně, vztah Evropské unie a tak dále. Tak jsou to prostě vztah euru, zavedení eura. Jo, jak tam můžou být subjekty, který jeden je razantně proti, jeden by to euro už před 10 lety jako přijal, když to tak řeknu. Jeden chce zvýšit daně, druhý by je snižoval. Jeden jsou euroskeptický, nebo byli, že jo, ODS, nevím, jak je dneska. A jiní jsou eurohujeři. Ale oni jsou na jedné hromadě, protože Babiš, jo. Daniela Richterová píše, proč přistupujete při hlasování na párování? Nejste tam o to, abyste hlasovali bez ohledu na vládu? Párování je nějaký jakoby zvyk, nějaká, já bych to nazval, kultivovanost toho prostředí, kdy prostě z vážných důvodů, když chybí vládní politik, tak chybí proti němu i ten opoziční politik, aby bylo zachováno ten poměr. Ono i bez toho párování by to stejně takhle fungovalo, protože to se nám nestane, že by v zahraniční cesty byli jenom koaliční poslanci, nebo že by onemocněli jenom koaliční poslanci. Ten rozdíl je, to máte, jo, to je jako všude, to znamená, že nevím, onemocní 5 koaličních a 3 opoziční. A no, tak ty 2 se vypárují jakoby navíc, ale nikdy by to nebylo, že tady onemocní 5 a tady nikdo, takže bychom najednou mohli zvrátit ten. Takže i přesto, že bychom nepárovali, jsem tím chtěl říct, tak bychom stejně ta hlasování nevyhráli, jenom bychom tím dávali prostě najevo, že už jako nedržíme vůbec nic. To je jedna poznámka. A druhá jsem jenom chtěl říct, že to párování se netýká mimořádných jednání sněmovny, které svoláváme my, protože nám to vláda nechce zařadit, tak tam nepárujeme. A nepárujeme věci typu, jako je rozpočet, nepárujeme důvěra nebo nedůvěra vlády. To znamená, bavíme se tady o těch zákonech, o tom standardním průběhu jednání. A tam si myslím, že to je v pořádku. Proč se v uvozovkách dvojí metr v České republice absolutně vymyká rozumu oproti jiným státům, včetně nálepkování lidí s odlišným názorem? Jan Douša. No proč je tady to nejvíc? Tak nevím, jestli je nejvíc. To zase bych jako si nesypal popel na hlavu. Já si myslím, že to takhle všude, my si toho jenom všímáme, protože tady žijeme, že jo. Ale tak je to jako zvláštní, no. Jakoby to, co se děje ten poslední rok a půl, mně přijde jakoby zvláštní.
když se podíváme i na některé média, i třeba veřejnoprávní, jakým způsobem byli extrémně kritický k vládě. A teďka tam teda jakoby vidím úplně jiný postoj. Tak je to zajímavé, je to zvláštní, troufám si ale říct, že ten dvojmetr jako je všude. Mě to napadlo si tady toho všímat na základě své subjektivní zkušenosti, to vždycky podtrhuji, je to můj subjektivní pohled, jo, já ho nikomu necpu. Ale prostě je to nějaký můj pohled a přišlo by mi škoda prostě ty věci jako neříkat nahlas, to je celý. No a paní Ina Kalusová píše, moc vám fandím, pane Nachere, toho pokrytectví už je nějak moc, to vám asi dává za pravdu. Děkuji moc. A Daniela Solařová nám posílá 2 kila, to je hodně moc hezky. Vlastimil Pešek píše, bylo by správné, aby ředitele ČT volili koncesionáři. To by jako byla přímá volba ředitele České televize, to bylo zajímavé. Neumím si představit, jak by to dopadlo, že? Ale... To bylo dobrý, no. No a teď ještě, pane poslanče, řekněte, co teď vlastně po té prezidentské volbě, to ještě pár týdnů, že? Co teď to ANO? Myslíte, že to vás a pana Babiša jako nakoplo, že to jako jdete na steč, anebo že to usíná? Jako to myslíte teďka? No teď to hnutí vaše a to ANO, ne? No tak my... Hnutí ANO, no? Znáte, ne? No, my děláme tu politiku furt stejně. Teď se ještě jako víc rozjela činnost stínové vlády, což má ten efekt toho, že vlastně ti lidé, kteří jsou odbornými garanty v těch oblastech, tak vlastně stínují ty ministry. Takže to zvyšuje nároky už teďka, to jsme v opozici, na ty lidi v té stínové vládě. Jo, že to není tak jenom, že něco kritizujete. Ale my, když jsme, na té stínové vládě, tak vždycky Karel Havlíček prostě jakoby řekne fajn, ale jakoby ta kritika nestačí, jaký my máme recepty. Jako, jo, připravme si my k tomu nějaký analytický materiál. A v momentě, kdy máte jakoby stínovýho ministra a ty média už to tak vzali, tak máme ministra pravýho a stínovýho, tak tam si nevystačíte jenom s tou destruktivní kritikou. Takže ono to má... Třeba fungování stínové vlády má takový motivační jako efekt. My teďka budeme ještě vydávat i nějakou... Takže jako se jde jako no, ale energie víc, než bylo. Ano, jakoby jde se nasteč v uvozovkách, ale je tam ten obsah. Není to taková ta bezbřehá jakoby kritika, jak nám oni dávají, nasazují psí hlavu. To není pravda. I u těch energií my jsme měli spoustu návrhů. Mimochodem, ty změny zákonů tam leží do posud. Mm-hmm. Přerušený schůze. Mám pocit, že je přerušený, teď mě nechytíte za slovo, když jsem se ptal tajemníka, že bylo 11, teď je 8 přerušených mimořádných schůzí našich. 8. Takže my se jakoby snažíme ty věci projednávat, navrhovat. To není tak, že jenom kritizujeme, čekáme, jak to dopadne. My máme ty návrhy. Jenom to nikdo prostě neposlouchá, nebo to ta vláda udělá pozdě. Všecko se tady dělá jakoby pozdě. A vždycky se to jakoby zachraňuje tím, že vlastně za to může ta vláda předchozí a oni to jenom zdědili. Jo? To je ta mantra, je to furt dokola. Jo? Já už bych si dokonce mohl v té televizi hrát i oponenta, že bych jako já, že už vím, co přesně řekne ten druhý a už bych mohl sám sobě oponovat. Vladimír Šmidrkal s 5 kilem. Pane poslanče, to jako děkujeme. Pane Xavere, děkuji za výběr hosta a panu Nacherovi za pohled na názory a jeho návrat k životnímu optimismu. To uteklo, to nevadí, stáhneme to zpátky. Optimismu a entuziasmu. Nebude to mít lehké. Škoda, že nekandiduje na ředitele ČT. A je to tady. Jako já, že by kandidoval? No to tady píše pan Šmidrkal a to už je nějaký jako tady zasloužilý fanoušek. Šel byste do toho, kdybyste nebyl v politice? Ne? Vás by to nebavilo takhle? A tak asi je to zajímavá výzva, bavilo, ale zase nemám zkušenosti, nepracoval jsem nikdy v televizích a tím, že bych tam šel rovnou z politiky, tak to znamená... Prostě ne. To je velký handicap. Ale vidíte, kdyby se volilo přímo volbou ředitel a pan Šmidrkal by vám dal určitě hlas, to tady píše, tak... Tak, Luděk Rozehnal, dobrý večer. Jaký máte názor na vyjádření pana Zdechovského směrem k zaměstnancům MF?
Ministerstvo financí, myslíte? Mm-hmm. Mladé fronty? Ne, ministerstvo financí. V pořadu 360 stupňů nás jeden Prima News. Připadá mi zcela mimo mísu svádět neschopnost Stanjury na úředníky. No, to je další věc, kterou budu přiznám mít. Přiznám se, že nevím. Jako. Jo, já vím. To je totiž... to je to téma, že u toho Windfall Tax se vybere místo 100 miliard 40. Mm-hmm. A my říkáme, je to další položka, která byla nafouknutá. My jsme to dopředu řekli, že to prostě se tolik nevybere. Ale oni to takhle nafoukli, aby ten rozpočet vizuálně vypadal dobře. Jo, jo. No. A Tomáš Zdechovský vymyslel originální jako originální zdůvodnění, že to je proto, že úředníci ministerstva financí, který měl údajně Stanjura už dávno vyhodit, tak ty čísla nadsazujou. Tak já to je jedno z téma, který budu mít zítra v tom dvojím metru budu točit, protože to už mě přijde opravdu jako originální jako záležitost. Musím říct, že se tak tomu nikdo z koaličních politiků dál nepřidal, tohle to vymyslel jenom Tomáš Zdechovský, že to mě přijde úplně jakoby neuvěřitelně mimoňské, protože tohle to svádět na úředníky v momentě, kdy ty politici v poslanecké sněmovně těch 100 miliard hájili do bezvědomí, kdyby to byli úředníci, to špatně připravili, no tak i tam, i kdyby to takhle bylo, jak říká Tomáš Zdechovský, tak je to chyba manažerská toho ministra, že tam má úředníky, kteří něco nadstřelejí dvakrát tolik a on si to nepohlídá. Tohle to je prostě úplně mimo. Oni to prostě s vědomím vhájili, že to bude 100 miliard, stejně tak jako, když se podíváte, tak do položky valorizace důchodů na rok 2023 je nula. Nula. Mm-hmm. Jakoby oni říkali, ta inflace zázračně zmizí a v roce 2023 se nebude mimořádně valorizovat. Takže i těch 15 miliard tam teďka musí nějak dovymyslet. Co tím chci říct, že těch 15 miliard by tam bylo připraveno, a to je ta snížená valorizace, tak máte další 15 miliard ve výdajích, jo, a najednou máte rozpočet místo 100 miliard 40, tak máte minus 60, tady máte minus 15, a já jsem takhle objevil, že další 30 miliard chybí v SFDI, to je Státní fond dopravní infrastruktury, ty mají vydávat nějaký vlastní dluhopisy, tak to bude dražší, než by to dělal stát, aby to na oko vypadalo líp, to je politický rozhodnutí, to není úřednický, to je prostě, nevím. A on vůbec, všiml jste si, pane poslanče, ten pan Zdechovský se nestydí říct v médiích, kde co? Takový střelec, ne? Nevím, tak jo, tak jako, nevím. Ale tohle to mi přijde tak mimo, že... Mě úplně toto vás jako rozčilo. Jiří Vašina píše, hodil jsem vám hlas a příště znovu děkuju za vás. Já vám děkuju. To je hodnej pan Vašina, ne? Mhm, děkuju no. Moc. A počkat, co? Klepe. To se klepe. Ne, že se klepe ten... No, dobrý. Ne, tak to se klepe, když tady zaberu dole, víte, tak mě to takhle jako skočí. Jo, jakože to je dole. No, jakože to je dole. Ale je tady... No, ale tam byste, je spousta dotazů. No, spousta, to potom... Podívejte, Jarka M. třeba, jo, chce to pořádně nastudovat, pane Xavere. Stínová vláda je velmi důležitá, neříkám, že není, ale je to takový, že... No, nemá tu moc, nemá ten... A nemá, no, nemá. Ale vy potřebujete dát jakoby i těm lidem alternativu a říct, když nebude tato vláda, tak my tady máme ty lidi, kteří se odborně profilují po celý to volební období. Yes. A nebude to tak, že se někde pak budou lovit tak na ulici. Vyjadřují se, ne? Tak... Vyjadřují se, jo, mají, ale ono vám to i zvyšuje tu zodpovědnost za to. Zodpovědnost za tu přípravu, za ty mediální výstupy a tak dále. Počkejte, zodpovědnost nese ten... Ne, vy mě nerozumíte, zodpovědnost politickou, ale zodpovědnost toho politika. Že prostě v momentě, kdy jste jako stínový, nevím, jako je Aleš Juchelka, stínový minister sociální věcí, tak už jakoby s tím, že už nemůže tam říct cokoliv jako opozice, mm-hmm. protože to bude zapomenuto, protože on je jakoby stínový minister a už se na něj takhle budou jakoby dívat. Už to, že já vím, že to je taková symbolická jakoby věc, ale v těch zodpovědnějších politicích to prostě zbuzuje větší odpovědnost za to, co prostě veřejně řekne, že nemůže plácnout jakoby úplně všechno, jo? A víc se to zatáhne do té práce, takže to stínování za mě má velký smysl. Radek Navrátil ještě jednou píše tady s Kylem. Pane Nachere, když to demonstranti rozpumpují, připojíte se jako ano taky. Například
vyzváním vašich voličů k podpoře demonstrací, jednáním s odbory potažmo, později rozpuštěním sněmovny? Tak rozpuštění sněmovny má nějaká pravidla, to my nemůžeme ovlivnit se svými 71 hlasy. A pokud je o ty demonstrace, tak to je teďka otázka. No tak my máme zatím ty možnosti jiný právě. My můžeme demonstrovat, to je hezký slovo, že někdo demonstruje na ulici, my demonstrujeme ty svoje názory, tu svoji sílu v poslanecké sněmovně. Mm-hmm. Vyjádřením nesouhlasu, někdy třeba bojkotem, obstrukce se tomu říká, když si myslíme, že něco přes čáru, mimořádnou schůzí, tím, že máme mediální prostor. Jestli se ukáže, že to je nedostatečné, tak se pojďme bavit, co dál. Já jenom říkám, že obecně prostě respektuju v tomhle tu demokracii, jsou tady nějaké volby, ty nějak dopadly, není to navždycky, jak si někdo myslí, a jakože tam bude zapikolíkovaný tímhle svým způsobem, že se mu podařilo právě vyluxovat všechny hlasy. A teď je otázka, v jaké fázi má člověk vlastně si ještě říct o tu podporu na té ulici, na tom náměstí. Takže vlastně jsou to úplně jiný úhel pohledu té parlamentní strany a té neparlamentní, která se nedostane do médií, nemůže tu sílu dát najevo jiným způsobem, než to, že svolá a má 50 tisíc lidí, což je, já nevím, kolik dneska bylo na Václaváku, ale několik desítek tisíc lidí, to už je velká síla na to, kolik nás je, a to mně přijde, že by jako rozumnej vládní politik to má vnímat. Jo, nemusí s tím souhlasit, co tam zaznělo, logicky, tak asi by souhlasil s kritikou sebe sama, ale má to vnímat, má to nějak jako reflektovat, ale tady sebereflexe je nula. Pavlíno Zusková, děkujeme tady za podporu. Řekněte ještě, pane Nacher, ono se dlouho už mluvilo o tom, mnozí politologové, odborníci, že tady to prostředí, teď politické, čeká na nějakou silnou osobnost, která na sebe strhne něco. Myslíte, že ten pan Reichl je ta osobnost, která je schopná ty lidi zapálit? Tak ono se to ukáže podle mě v to, jestli on bude schopen třeba dát dohromady ty různý neparlamentní subjekty. Na tom se to ukáže. Tak to protože, už vám můžu říct teď. Protože pokud má tu sílu v sobě, tak v té chvíli je dohromady dá. Pokud nemá, tak je nedá. A pokud je nedá, a pokud obecně se nedají dohromady, tak je úplně jedno, že většina obyvatel si potom nebude přát tu pětikoalici, jestliže se ty menší strany nespojí, ty hlasy propadnou a pak i subjekty, které budou mít míň hlasů, ale dají dohromady ty subjekty, které přejdou přes 5%, tak budou vládnout. Moc děkuji panu Nacherovi, píše Jarka, za to, co dělá, jeho názory moc si vážím. Nedočetl jste můj chat, ale nebojte, i vás ráda sleduji, pane Xavere, díky za to, za tu velkorysost. Cimpr campr sem zpět, co to bylo to? No to je teda omluva. Budu dělat, že mi to paní Cimpr camprová neřekla, on je hrozně vtipný, pan Cimpr campr. To se nemůžu podívat jednou za 14 dnů na něco jiného, než na XTV. Jo, tak bude to ne. Musí být morálka mužstva, ne nějaká. Pro pana Nachera by měl mít vládní politik osobní zodpovědnost, nebo stačí vše na někoho svést? No, to je právě ono. To je právě. Současná vládní koalice hraje na to, že vznikla za mě nestandardně jako vymezování se vůči jednomu politikovi. A v té chvíli je tady nenávist určitý částí společnosti vůči tomu jednomu politiku je tak velká, že je velmi snadný svoji neschopnost nebo nekompetentnost na něj svést. A ta část společnosti, která ho nenávidí, tak jí to stačí. Takže a to vlastně jakoby... To manažerský fakt jako není moc dobrý, jo? Tohle to neposune tu společnost, to neposune toho člověka, když ví, že kdykoliv se jakoby něco nezadaří, tak to svede zpátky na ANO nebo na toho Babiše.
a má vlastně dopředu od určitý části a bohužel od velké části mainstreamu, tak má potlesk jakoby zajištěn a toho vlastně chrání od toho, aby ty chyby do budoucna nedělal. Výborný dotaz. Tibor Galbička, 129, nám tady poslal. Pane Nachere, jakou šanci má pětikoalice prosadit korespondenční hlasování? Je reálné, že to bude v dalších volbách? No, tak to je třeba jedna z věcí, kterou my říkáme dopředu, že s tím nesouhlasíme. Já sám mám připravený velmi dlouhý projev. Jednal jsem o tom s ústavními právníky. I po těch zkušenostech, co vidíme ve Spojených státech, v Rakousku a tak dále, korespondenční hlasování za mě ne, tedy rozhodně. Jestli se to podaří držet, nevím, já nevím. My jsme u té valorizace důchodu, u toho zneužití stavu legislativní nouze, to bylo jednoznačně zneužití, jo. Protože stav legislativní nouze vyplývá z názvu. Legislativní nouze. Je nějaká nouze. Covid, válka na Ukrajině, beru. Tady teďka jo, v této chvíli ve vztahu k valorizaci důchodů nesouvisí válka na Ukrajině. Není stav legislativní nouze, i kdybych si kroutil jak paragraf. A přesto to někdo vyhlásí. My jsme proti tomu obstruovali, řekli jsme to dopředu. A stejně ta většina v nějaký moment tvrdě zakročí, omezí debatu, dá to na pevný čas. Takže jestli nastane něco takového i tady, tak se tomu prostě zabránit nedá. Je to prostě o té vůli té většiny jednat s tou menšinou. Ta vůle je v některých odbornějších věcech, v těch velkých politických, byť mají přesah do jiného volebního období, už taková není. Víš, třeba penzijní reforma, to je taky takový, jakože nám něco řeknou, něco ne. Dobře, teď byla nějaká schůzka, kde byl Aleš Juchelka a Alena Schillerová, ale je to málo. Typicky korespondenční volba by podle mého názoru to měla být jakoby dohoda nad rámec koalice, protože to ovlivní volby i do budoucna. A zase, když příště vyhraje koalice někdo jiný, tak to zase vrátí zpátky, jo? Prostě takhle se jako nedá fungovat. On se ptá, Tibor, jak vlastně odhadujete, jestli to může projít? No to je právě to, co já říkám, jako jo, my uděláme maximum, aby ne, a budeme i vysvětlovat, proč ne. Jo jednoznačně. Ale já jsem na tom příkladu u té valorizace důchodu jakoby ukázal, že prostě ten mechanismus té většiny je někdy tak drastický, že prostě oni řeknou a ve 4 se hlasuje, tečka. I kdyby bylo 180 poslanců přihlášených, jo? Takže prostě já nevím, jaký kalibr ta koalice jakoby vytáhne v této věci. Patrik Novák s hezkým donatem 5 kilo. A má hezký jméno. Patrik Novák? No a to Novák je hezký. Novák je pěkně, na to jsem přesně narážil. Složité v dnešní době stmelit národ. Je rozdělen na několik táborů a myslím, že pan Reichl to nevyřeší. Všichni jen mluví o tom, jak vše změní, ale nikdo nepřijde s konstruktivním řešením, které bude mít logický základ pro většinu ekonomů a politologů. No. To je taková filozofická věc, no ono je to docela těžký, protože když se podíváte, tak je to podobně jako u právníku, jo? Že máte dva právníky a ty mají tři pohledy na tu též situaci. Tady máme dva Patriky. Dva ekonomy a dva oborová ekonomové vám řeknou úplně jiný pohled na to, třeba jakým způsobem třeba změnit, udělat daňovou reformu. To znamená, ono to zase není úplně tak jako snadný. Mně ani tak nevadí, že je rozdělený ten národ, to si myslím, že bude vždycky, je to přirozený, každý fandí někomu jinému. Mně vadí to, že vlastně ta jedna část dělá lepší ze sebe, ten druhý dělá horší a má větší přístup a větší obhajobu, a já tady říkám už dneska to slovo asi po pátý, do toho mainstreamu. A to je to, co mě vadí, to, že lidi budou rozdělený, budou. Jo, jako v Americe jsou rozdělený, v Německu, všude. Jde jenom o nějakou tu míru a o to, aby
aby u těch věcí, které opravdu mají přesah přes jedno volební období, tak ta koalice komunikovala s tou opozicí, aby se to po těch příštích volbách zase nezměnilo, protože ty lidi zase v některých oblastech potřebujete mít nějakou stálost. Jo, některé věci se budou měnit, jasně, ale stálost. Typicky jsou to právě věci typu penzijní reforma, církevní restituce. To jsou všechno věci, které jdou nad jedno volební období. To prostě nemůže někdo odhlasovat 101 nebo 108 nebo v noci, v ráno, tohle. To prostě musí být širší dohoda. Jo, takže tam podle mě patří to stavební spoření. Jo? Je to produkt nějakých 30 let, ta úspora tam stejně nebude hned. A já říkám prostě, kdybych já kandidoval a uspěl ve volbách, tak jednu z těch věcí, co bych chtěl udělat, že bych zase vrátil, byť zmodernizovaný stavební spoření. Já to takhle nemůže fungovat. Jedna vláda něco zruší, co tady funguje 30 let, druhá to zase zavede, tamta to zase zruší. Nevím, proč se třeba zrušilo EET. Rozumím, že to má nějaký politický rozměr, ale v momentě, kdy teďka honíte každou korunu a můžete buď sesekat výdaje, nebo můžete zvýšit daně, zvýšit příjmy, ale já vždycky říkám, no ale můžete efektivně vybírat ty stávající daně. A to EET byl jedna z, neříkám, že to samospásná, ale jedna z možností, jak efektivně vybírat ty stávající daně. No a ta vláda najednou udělala, zrušíme EET, no tak zrušila EET, nevím, kolik to může být, 8, 10, 12 miliard ročně a teďka to tady bude nahánět někde zvyšováním DPH u vodního stočního. Daniel Čihák píše, dobrý den, pane Nachere, v dnešní době pořád slyším v podcastech, rozhovorech a debatách, Babiš po Babišovi za Babiše, Babiš chtěl tohle, Babiš by byl pro tohle smutný, jak naší vládě chybí. A smiley, která utrží. No, ale to je ono, to, co jsem říkal, je to prostě nepřirozený a vlastně tmel té vlády je Babiš. Zdravím, pane Nachere, váš osobní názor na paní Markétu Adamovou Pekarovou, píše Lada, nebo Lada Hrušková asi. No, tak nevím, co bych jako řekl, no já takhle osobně jako nerád takhle reaguju, prostě předsedkyně TOP 09, která vlastně díky tomu, že TOP 09 je v koalici s ODS ve spolu, tak se vlastně stala předsedkyní sněmovny, kdyby kandidovali sami, otázka, jestli by se vůbec dostali do poslanecké sněmovny a tímto úhlem pohledu, touto optikou, já kdyby byl na jejím místě, tak bych já fungoval v politice. Jinými slovy, s nějakou mírou pokory. Že jsem předseda subjektu, který by se bez pomoci jiného subjektu tam nedostal. A tahle ta pokora mi u té Markéty jako chybí. To se na mě nezlobí. Jarka ještě píše, spojíme se proti korespondenční volbě, je nutné referendum, jen tak poznamenává. Andrea, myslím si, že pětikolka by si pana Babiše nebo Putina musela vymyslet, aby ty svoje některé hrůzy obhájila. Rok jsou u vlády a kde nic, tu nic. No, už je to rok a čtvrt nebo rok a půl, ale jasně, spousta věcí má nějaký doběh, nějakou setrvačnost, ale tady na tom úplně kouzelný, že oni cokoliv je dobré, tak řeknou, že to je výsledek jejich vlády, byť jsou tam jenom rok. A cokoliv je špatné, tak řeknou, že za to může předchozí vládu, protože jsou tam jenom rok. Jo? Takže to je prostě... Zdeněk píše, pane Nachere, demonstrují i vaši voliči. Říkat, že v parlamentu jste dost opoziční, opravdu málo, tato vláda zemi vysloveně škodí, má důvěru jen 20%. Teď jo, ale já jsem taky říkal, že prostě každý má ten prostor někde jinde a my tu opoziční práci a tu kritiku té vlády demonstrujeme činností v poslanecké sněmovně a rozumím tomu, že ten, kdo tu možnost takovou, a tím se dostáváme i do těch médií. A když se dostáváte do těch médií, tak tyhle ty svoje myšlenky, nápady a alternativní jako návrhy a scénáře můžete sdělovat. Když ten někdo ten přístup do těch médií a v té sněmovně nemá, tak samozřejmě volí jinou cestu a ta jiná cesta jsou třeba meetingy, demonstrace a podobně. Jo? Takhle jsem to já myslel. Čímž já nevylučuju, že někdy nebudeme pořádat takovou demonstraci, jenom říkám, že to má prostě jakoby rozdílný postavení. Vladislav Malý píše, dobrý večer, pane Nachere Xavere, viděl jsem dnes pořad
pověsti a strašidla staré Prahy a ředitelem je pan Filip Zvolský, to je taková ťavka na mě to je. Jednou Luděk rozehnal, pánové, dnes jsem si všiml, že v úvozovkách došlo ke znárodnění TV Nova, bude vysílat seriály ČT, kam se poděla konkurence, co nevím, se to zatím dá vidět. No, o smlouvě, to je to Vojo, který patří Nově a teď jsou tam věci z České televize a o té smlouvě se říkají velké legendy a myslím, že se o tom teď bude v nejbližších dnech hodně mluvit. To se přiznám, že vůbec nevím. Vůbec nevíte. Tak, pane poslanče, jsme na konci. Hodinu a 17 minut. Jo, a ty ostatní? No ty ostatní si pročtete a když tak jim odpovíte, ne? Jo, já jsem právě nevím, tak klidně se tady nějaký podívejte, můžeme ještě. No ne, to je tam jako habaděj. No tak oni hodně diskutují mezi sebou, mezi sebou jo. Jo, pozor na to. A můžete teda tupé nahoru, aby jsme to projeli jako rychle, jenom abych někomu, počkejte, něco by tam bylo třeba opravdu. Šťavnatýho jako. No. Tam je, ano. Třeba pan Nacher je skvělý host. Jo, no tak to jsem právě jako nemyslel, ale já za to děkuju, ale... Ano. Je, to jsou některý soky zdvořilostní. To bych potřeboval rychločtení. Jo, to jsme čekali, odpovídali. Aha. Jo, se šlo o anděli. Ještě Patrik Novák píše, referendum je sice ošidné, ale pokud má národ rozhodovat o fungování státu, mělo by být každý rok referendum o spokojenosti občanů, které má absolutní váhu na odstoupení. Vidíte, to je ten váš to, Patrik. No, vím, no, to nevím. Tady já bych moc až nesouhlasil, abych si taky dovolil někdy jako nesouhlasit s vašimi diváky. Od toho jsou volby. Jo, a není to jenom, ale také je potřeba si uvědomit, že ty volby nejsou jenom za 4 roky, to jsou jenom jako parlamentní, mezi tím máte komunální, senátní, evropský, kde ty lidi dají najevo nějaký nesouhlasy. A měla by to být zpětná vazba pro tu vládnoucí, pro ty vládnoucí subjekty, jo. Ne, že někdo to zase svede na to předchozí a ten mainstream mu zatleská. Azalka Krušnohorská. Posílá pro vysílačku čtvrtého odboje. Podpora pro vysílačku čtvrtého odboje 1000 korun. Azalko, děkujeme mockrát. To je odboj. Tak, pane poslanče, taška z pravé krokodýlí kůže. Jo. Krásná. Určitě z kůže. Pozor, od našich partnerů, Manér. Děkuji. To taková dobrota. No, ale já musím držet dietu. No... Ale tak doma uděláte radost, ne? Máte děcka. Dětem to dám. Kafínko do samovaru. Ano, jo. Děkuju. Grand Café, grand-cafe.cz, kdybyste si kupoval někdy, tak si kupte. Saber, jo. No tak to je taková lekrace. A děkuju. Abyste věděl, že naši partneři jsou štědří, ještě tady máte od pletemesi.cz vlnu. No, ale ono, to, podívejte, jaká je to zvláštní vlna, jo? Taková placatá. No. A když už vám dosluhuje tady ta mikina, tak vám třeba manželka z toho uplete kamizolku nějakou. Jo, já jsem se chtěl teda jako vtipně zeptat, k čemu to je, ale... No, vlna je k pletení, ale jo. Případně myslím, že lze použít ještě na kde co jiného, ale já doporučuji to dát nějaké zpřízněné dámě, mm-hmm. Jestli vaše paní neplete a uvidíte, že s tím neděláte spousty parády a můžete očekávat tisíce děkovných dopisů potom. Jo, tak to moc krát děkuju. Jsem rád, že jste tady byl, těším se na příště. Děkuji. A doporučuji doma taky si projít, co tady lidi píšou, třeba ne dotazy, ale jenom vás tím pozdravit, někteří projevit třeba souhlas, nesouhlas a tak dále, jo. Dobrou noc, rozumíme se. Jo, dobrý, no. Super, ne? Tak jo, perfekt. Děkuju moc a děkuju za dotazy. Tak, přátelé, za chvíli
Za půl hodinky je na tomto kanále premiéra nového dílu Za stranu a za lidi. S paní Karol dnes jsme natáčeli na xtv.cz. Máte také spoustu videí nových, jo? Například Potrženo sečteno zítra a tak dále. Paní Karol se na vás zítra moc těší, dnes pravila. Má připravené nějaké zajímavé, jak se říká, špeky informační, takže se máte na co těšit. V úterý samozřejmě přísně tajné, ve středu Petr Holec a kdykoliv 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, Rádio Xaver. Tak pane Nacher, ještě jednou děkuji, nashledanou. Děkuji za pozvání. Mám poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.